Stále více rodin si uvědomuje důležitost osobního rozvoje dětí. Rodiče se soustřeďují na to, aby pro své potomky našli školu, která osobnost dítěte bude utvářet, rozvíjet a kultivovat. Magistra Martina Štychová, ředitelka základní školy Mohylová na Praze 13, následuje alternativnější postupy výuky, ale ani těm zaběhnutým a osvědčeným se nebrání. Podle ní je rozvoj dětí dán vzájemnou spoluprací dětí, rodičů, prostředím domova a v neposlední řadě také prostředím školy. Tak já musím říct, že když jsem sem před 11 lety přišla, tak hlavním záměrem bylo, to je to takové asi laciné, ale aby se to děti cítili bezpečně, příjemně a aby nikdo z nich nepociťoval nikdy žádnou obavu při jakékoliv komunikaci se mnou a se všemi ostatními ve škole, a aby ten samý pocit měli i jejich rodiče. Rodiče se s dětmi doma více připravují a školu podle možností navštěvují. Já mám dceru ve druhé třídě, dcera je velice samostatná a šikovná, ale snažíme se připravovat průběžně, abychom ji připravili na to, že je potřeba pracovat pravidelně. To, co dělají teda ty Mohylce, je určitě ozvláštěné tím, že hodně pracují s tou rodičovskou komunitou, s tím okolím školy. V hodinách je dětem učivo předkládané zábavnější formou a děti se sami podílejí na tvorbě hodiny. Cíl toho, co tam dělají, je vedený k tomu, aby dítě bylo samostatné. Aby bylo samostatné a kreativní. Struktura pracovního dne a čas věnovaný jednotlivým učebním aktivitám se odvíjí od potřeb žáků a od tématu, na kterém pracují. Důraz je kladen na kritické myšlení a práci s různými zdroji informací. Výsledkem je, že děti jsou samostatné ve vyhledávání zdrojů, v práci s těmi zdroji, v porovnávání těch informací. Je pravda, že to je zapojená celá rodina, protože i tatínek potom za běhu zkouší děti a ukáže třeba vidličku, jak se to řekne anglicky a podobně. Aby vyučování bylo pestré, zábavné, zajímavé, ale zároveň efektivní, neustále se vytváří učební plán. Na jeho tvorbě se podílí celý tým školy, rodiče a děti. Každý pracovní den začne rozhlasovým vysíláním, které si děti připravují pro své spolužáky doma společně s rodiči. Zprávy NTD Praha.